Druhé místo Petr Šindelář. Bych chtěl vidět ten klub. Nechtěl. Kde ne? Nechtěl. Já děkuju. A zvítězil Matyáš Homola. To je náš odchovanec z Prahy, rozumí. Ale pojď ke mně. Nemá na to, nemá nárok. Se zádou tady vás. Tři vteřiny, no, tak to není tolik. Druhé místo Petr Šindelář. Tady není slyšet. Pavko, to bude pro technika. A zvítězil Matyáš Homola.
Už jde. Jo, už běží. Dělej si, vole, včera, vole, když nám krat Jágra, to běžel rychlejš, vole, od našeho karavanu, vole, to byl prko. Pardon. On se ještě skrýval, víš? Tak zde. My máme čát, teď je neděle, my někam nekládáme. Já jsem to mám ještě hodiny. Já muziku. U nás nepodřil,